Ahoj, děti, podíváme se na stranu 41. Budeme pokračovat dělením se zbytkem. Otevřeme si úvodní žlutý rámeček, který si přečteme. Dělit číslem 6 bez zbytku můžeme pouze násobky čísla 6, a to je 0, 6, 12, 18, 24. 30, 36, 42, 48, 54, 60. A jdeme se podívat do prvního cvičení. No, ale ještě si tady využijeme to interaktivní cvičení a vypočítáme tady tu mušličku bezva. Vememe si k tomu číselnou osu. 39 děleno 6. Najdu si 39 na číselné ose, to je tady. Co dělám potom? Aha. Hledám nejbližší nižší násobek čísla 6, což je 36, vydělím ho 6. 36 děleno 6 rovná se 6, ale pozor. Dělíme 39, takže ještě tady máme ten rozdíl mezi těmi dvěma čísly. 39 minus 36 rovná se 3, nebo si také můžu říct 36 a kolik chybí do 39. 3, čili je to 6, zbytek 3. Výborně, svítilo zelené, jdeme se podívat na další příklad. Jo, ale tohle je zajímavé. To jsem vybral dobře. 4 děleno 6. Takže zase najdu na číselné ose 4 a nejbližší nižší násobek. Nižší. No, to je 0. 0 děleno 6 rovná se 0, ale tyhle ty 4 se nestratí. To bude zbytek. Takže rovná se 0 zbytek 4. Výborně, svítíme zeleně. To byla trochu ukázka, teď se podíváme do těchto příkladů. Tak na ty první si znovu vezmeme číselnou osu. 51, kde pak to máme? Tady. 51 děleno 6, nejbližší nižší násobek. Nejbližší nižší násobek čísla 6, 48. Vydělím 6, 48 děleno 6 rovná se 8. A do 51 chybí 3. Tak, to máme první příklad. Jdeme dál. 20 děleno 6. 20, tady děleno 6, nejbližší nižší násobek. 18 děleno 6, 3 a do 20 chybí ještě 2. To jsou tyhle. Tak, další příklad za pomocí číselné osy. 38 děleno 6, 30. 8, nejbližší nižší násobek 36, vydělím 6, 6 a zbytek 2. Tady. Tak, bezvadný. Tak tohle to můžu smazat a zavřít a budeme pokračovat dál bez pomoci číselné osy. Takže hledáme v hlavě. 17 děleno 6. Takže co to je? nejbližší nižší násobek. Čísla 6, 12. Děleno 6 rovná se 2, ale hm, zbytek 5. Veliký, to je největší zbytek, jaký může udělení 6 být. Kdyby tady byl najednou zbytek 6, tak je to chyba, nebo 7 dokonce. Tak jsme nezvolili správný nejbližší nižší násobek a je potřeba se na to podívat znovu. 57 děleno 6, nejbližší nižší násobek. 54 děleno 6, jo, to je 9. A ještě chybějí 3, zbytek 3. 44 děleno 6, no, to je 42, rovná se 7, zbytek 2. Tak, a teďka vy sami. Tak, 28 děleno 6. Co hledáte nejdřív? Nejbližší nižší násobek. Aha, už ho máte, vydělíte, rovná se, a teďka ještě kolik chybí. Takže vám to vyšlo: 4, zbytek 4. 19 děleno 6, nejbližší nižší násobek, vydělit, a ještě chybí zbytek. Rovná se 3, zbytek 1. 2 děleno 6, tak teď jsem zvědavý. Jaký je ten nejbližší nížší násobek? Aha, je to 0, Aha, takže je to 0, zbytek 2. Aha, tak pro jistotu všude ještě řešení. Splést se může každý, nespletli jsme se. Tak, dělení se zbytkem 6. No, to už je trošku náročnější, protože si ne vždycky dobře dokážeme vybavit ty Násobky, tady především, 42, občas nejde 48,54, no, ale vám to půjde. No a vy se zdokonalíte a bude to fajn. Děkuju a zatím.